Ruku vám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Ten tam byl trenér Šilhavý a, a ten mi ze začátku hodně pomohl, i když ty výkony asi nebyly ideální. No a, a ty tři, tři roky potom hodnotím asi jako nejlepší období ve své kariéře. V Turecku se smějou historicky českým hráčům, oni říkají, že vždycky nejvíc nadáváte, ale když na to přijde, tak nejvíc makáte. Začíná další díl Ušáku a ani dneska pro vás nemám překvapení. To značí, že i dneska budeme začínat domácím úkolem, tedy videem z dílny dnešního hosta. Ahoj, zdraví vás David Pavelka, záložník turecké Kasimpaši. Zrovna se nacházím v Kemerburgasu, což je předměstí Istanbulu, kde náš klub má tréninkové centrum. A jelikož se zrovna zotavuji po operaci kolene, tak mě napadlo, že bych vám ukázal naše rehabilitační centrum a trošku vám přiblížil celý proces mé rehabilitace, čímž bych si splnil i domácí úkol. Takže bychom začali přes recepci a postupně bych vám ukázal celé tréninkové centrum. Tak snad příště. Můj dnešní host je David Pavelka. Vítám vás, Davide. Dobrý den, děkuji za pozvání. No, první věc, na kterou se musím zeptat, jak je? Protože nejste dlouhou dobu pozranění. Zlomená kolenní Češka, pamatuju si to dobře? Ano, přesně tak, zlomená Češka. Takže jsem pět týdnů po operaci teď, takže v plné v plný fázi rehabilitace, rekonvalescence, ještě nějaké dva, dva a půl měsíce před sebou, takže je to. Je to takový stereotypní program, ale vše jde podle plánu, jak by mělo. Doktory jsou spokojený, tak budu věřit, že to, že to třeba i zkrátím trošku. A jak dlouho to trvá, než se po tomhle zranění a po zákroku, který byl na, kole, na, kole, na koleni proveden, dostanete znova do provozu? Tím myslím do nějakého pohybu? Tak pro mě to bylo specifické zranění v tom, že vlastně den po operaci už jsem musel chodit, což jsem nečekal. Takže ta rehabilitace začala okamžitě a ty prognózy jsou. Mezi tři třema a čtyřma měsícema do zápasu. Takže já doufám, že, že za konec ledna bych už byl připravený v plné zátěži. Trošku nešťastná chvíle, protože vy jste byl stabilní člen reprezentačního kádru a my se bavíme těsně před začátkem zápasu s kosovem a pak přijde ještě Bulharsko. A hlavně euro přece jenom člověk má před očima. Přesně jak říkáte, no, tu před sezónou jsem samozřejmě měl v hlavě to, že bych si chtěl trošku zase upevnit to místo v tom národním týmu, ne, ani ne tak v základní sestavě, ale chtěl jsem být plnohodnotný hráč a, a platný a pak se vám trošku ty, ty zase ty, ty cíle té sezóny změní. Teď samozřejmě je hlavní být zdravý a a do, dohrát tu sezonu tak, abych vůbec, aby trenér vůbec o mě mohl umavžovat. No. Vy jste to vůbec ve prezentaci měl tak trošku nahoru-dolu, protože vy jste absolvoval Euro 2016, pak ještě, myslím, čtyři zápasy pod Karlem Jarlímem a pak najednou nic. A to trvalo rok a půl, tahle doba? Skoro dva roky, no. Skoro dva roky, no. Říkám, asi, asi jsme si tam úplně nesedli. Já vím, že v té kvalifikaci se mi nepovedl hlavně zápas s německým a tím jakoby se to utnulo. Od té doby jsem byl, jsem byl úplně mimo, i když občas jsem byl mezi náhradníkama a jsem tam i asistent trenéra zavolal, tak jsem, jsem většinou necítil tu důvěru, že bych nakonec v tom výběru měl být, takže jsem se soustředil na to, abych byl zdravý, hrál a, a čekal, jestli, jestli, se to třeba časem nezmění. A říkal si člověk, no jo, no, tak já jsem klasně pasa a sem nikdo nejede celý rok, nikdo neví vlastně, že tu kopu, když to trošku přežiju. Jo, tyhle myšlenky byly, protože samozřejmě to Turecko není tak sledovaný. Ale zase moje povinnost není hrát tam, kde, kde bych byl, jako já bych samozřejmě vyhledával, abych byl na očích, takže já jsem to zazbral tak, že těch Čechů tam bylo více a ty kluci do Nároďáku patřili, takže jsem říkal nakonec, že není to ten pravý důvod, proč nejezdím, prostě bylo to asi o výkonnosti, nějaký koncepci, prostě jsem nezapadal do těch plánů. A bylo to tak, že potom zavolal Jaroslav Šilhavý, když se stal trenérem, nebo jak to bylo, že jste se znova vlastně vrátil do Národějáku? V první moment mi zavolal asistent trenér Chytrý a ono to zase bylo v té fázi, kdy já jsem se vracel po lehčím zranění, takže mi volal, v jaký jsem fázi, jestli, že viděj, že hraju, že, že, i když jsem byl zraněný, že hraju, jestli bych měl chuť zase reprezentovat a, a, tam samozřejmě nebylo na čím váhat, takže pak to bylo o tom podávat ty výkony, který jsem měl stabilní docela v Kasimpaše a, a, a ta, ta pozvánka přišla vlastně hned na ten první sraz. A víte, co mě docela příjemně překvapilo, protože já jsem ten váš první zápas po návratu komentoval a bylo vidět, že jste vyzrál herně zkušenosti, sebedůvěra, a vlastně jako kdybyste tam byl nepřetržitě v reprezentaci. On ten rozhodující faktor v tomhle asi za byl ten kolektiv, že já jsem ty kluky všechny znal a najednou jsem se snažil ukázat, že ty dva roky jsem jako nebyl nikde zakopaný a a hlavně jsem měl tu důvěru od toho trenéra. A to samozřejmě v dnešním fotbale taky hodně rozhoduje, je to velký faktor. A, a já říkám, pro mě to bylo jako kdybych tam ty dva roky nebyl. Ne, nechyběl, ale, ale samozřejmě hrozně jsem si to užil, protože to byl krásný návrat, hned jsme vlastně vyhráli a, a bylo to super. Zase je to trošku nahoru dolů, ale teď to trošku zlehčím, protože jste zažil zápas v Anglii a to byla trošku lekce. A, a, zároveň, ono to netrvá tak dlouho, pak dáte gol Brazílii. Jo, říkáte to správně, bylo to nahoru dolů, byl to, ono je to náročný samozřejmě, ta kritika byla šílená po tom prvním zápase a, a pak vlastně člověk nevěděl moc kam šáhnout najednou, tak jsme si řekli, že to zkusíme zít trošku za jiný konec. Pro mě osobně to byl krásný zápas, protože jsem střelil gol, ale zase výsledkově se to tolik nepovedlo, ale myslím, že už ten výkon tam proti těm Brazilcům naznačil, že že to nebude tak špatný a že tam nějaký potenciál bude v té kvalifikaci. Ale vy na podobné góly máte trošičku recept. Já si pamatuju v Liberci proti Sevě. to bylo vlastně úplně to samé. A já jsem byl to úplně stejný týden, protože mě to už na tom reprezentačním strazu od začátku padalo I, i, před tou Anglií. I v Anglii jsem měl takovou šanci, kterou si myslím, že v nějakém zápase by to tam spadlo. Takže občas to tak sedne. No. Mě, úplně jsem si vybavil zápas Sevě, kdy prostě ten týden předtím mi tam taky padaly tyhle střely a a asi to tak mám souzený. No? Vrátím se zpátky k Anglii. Čím to bylo, že ten výkon byl takový ustrašený, prostě nepovedlo se to? Jestli si člověk řeká, teď proti nám fakt nastupují skoro nejlepší z nejlepších, plná vembly, jestli jsou to trošku nervy, protože fotbal jste nemohli zapomenout hrát, My jsme to pak zpětně hodnotili a ten zápas byl prostě hrozně zajímavý úplně ve všech faktorech, protože pak jsme si to porovnávali s různýma soupeřema, třeba s Chorvatama, co se týče statistik a všelijakých těhle věcí. Ten zápas byl načatej stejně dobře, ale Bohužel my jsme ze všeho inkasovali a samozřejmě věděli jsme, že jsme asi měli hrát trošku odváž, odvážněji ze začátku, možná, možná by to vypadalo jinak, takže ten zápas byl těžký, byla to veliká facka hned na začátek kvalifikace a možná když to teď zpětně hodnotíme, tak možná dobře, že se to stalo. No. Vůbec ta vaše kariéra je lebovaná zajímavými rozhodnutími, protože asi jste taky myslel na to prosadit se ve Spartě, tam to tak úplně nevyšlo. A jestli se pamatuju, tak do Liberce jste odcházel společně s Martinem Friedkem jako část dílu za Lukáše Báchu, který šel do Sparty. Přesně tak, přesně tak. Ale zase si říkám, na jednu stranu zklamání, na stranu druhou, vy jste se tam vykopal. Já samozřejmě vždycky to říkám, já nemám žádnou zášť třeba, nebo necítím vůči Spartě nic, ale ten odchod můj jsem si určitě nepředstavoval takhle. Navíc to bylo v době, kdy jsem. Já jsem těch zranění v kariéře neměl moc, ale když už byly, tak to byly nějaký chuťovky, Takže v té době jsem měl zase zlomenou, zlomenou kyčelní lopatu, takže jsem odcházel zraněný. A nebylo lehké přijít do nového klubu po zranění a, a vykopat se, ale ten kdy tam byl trenér šilhavý a A ten mi ze začátku hodně pomohl, když ty výkony asi nebyly ideální. No a, a ty tři roky tři potom hodnotím asi jako nejlepší období ve své kariéře, protože dvakrát jsme hráli Evropskou ligu, ať se tam s náma moc nepočítalo a, a prostě tam jsem samozřejmě nejvíc vyrostl a jsem, jsem se vykopal do nároďáku, takže ty tři roky byly skvělí, ale jak říkáte správně, nastartovalo to trošku takový zklamání. No. Možná, že by bylo dobré uh, divákům přiblížit, co to s člověkem udělá, když absolvuje takovéhle dva, tři roky. Tím my myslím, těžká utkání v Evropské lize, dostane se do nároďáku, tak potom i v lize si víc dovolíte, máte to sebevědomí, víte, že na to máte? Přesně tak, no. vyzkoušíte si, nastavíte si samozřejmě nějaké limity a, a, pak víte, že, že, to umíte a i když jste, stojíte proti něm lepším hráčům, že to funguje. A když hrajete Evropskou ligu, ligu a ještě k tomu třeba za reprezentaci, tak hrajete každý tři, čtyři dny. A to je samozřejmě to nejlepší, co pro fotbalistu může být, protože co si budeme povídat, tréninky někdy nejsou vždy na zábavný, někdy je to dřina, někdy je to teorie a nejlepší je ta praxe, a to jsou ty zápasy. A vy jste vyloženě tréninkový typ, že vám jednokolik tréner naloží? No, já jsem takový ten dříč, takže já samozřejmě můžu kafrat, kafrám, oni vždycky v Turecku se smějou historicky českým hráčům, oni říkají, že vždycky nejvíc nadáváte, ale když na to přijde, tak nejvíc makáte. Takže já jsem asi takový, já si samozřejmě občas si řeknu, proč tolik, nebo ale nakonec jdu a, zkusím to udělat tak, jak to jde nejlíp. No. Kasim Paşa, to je současná adresa. A možná, že moc lidí u nás ani neví, že to je istambulský klub, že to není žádný turecký venkov. měl jste v té době ještě možnost jít jinam? To je vlastně asi taková druhá věc, kdy mě hodně lidí si myslím odsoudilo, protože jsem šel do Turecka. Přesně si myslelo, že v té době, kdy jsem byl v Národě, jako, že jsem skočil po první nabídce, která byla hlavně finančně zajímavá. A ono to tak úplně nebylo. Samozřejmě nějaký dva, dva a půl roku, co jsem už pravidelně hrál tu Evropu, tak nějaký nabídky chodily. A tohle byla ta nabídka, která mi v tu chvíli dávala smysl. A vždycky, když tam byly třeba kluby, které by se mi samozřejmě sportovně i těm lidem asi líbily víc, tak vždycky tam bylo něco, co, co si nesedlo. Vždycky musely být ty tři strany spokojený a vždycky tam byl nějaký zádrhel. Takže mě už bylo 25, já jsem si říkal, že bych to chtěl zkusit nežel bych do nějaký divočiny a byl to Istanbul, takže pro mě to dávalo i vzhledem k tomu, že už jsem měl rodinu, tak mi to prostě dávalo smysl a chtěl jsem to zkusit. No. A je to tak, že když se ten přestup připravuje, tak se svým agentem i berete v potaz takové věci. Hele, tady na můj postu jsou dva hráči, tam bych si taky kopnout nemusel, radši hledej něco jiného. Přesně tak i tak to je, v tom případě to tak bylo, protože já jsem šel vyloženě za hráče, který odcházel do Galatasaray, takže tam ta pozice se uvolnila a prostě mě brali jako číslo jedna. A samozřejmě to je taky důležitá věc, protože někdy vám, někdy vám i nahraje trošku štěstí, že třeba na tu pozici, na ten transfer nejste číslo jedna, nechtějí vás jako první pozici, ale, ale, třeba někdo před váma to odmítne a najednou se dostanete do super klubu. A v mém případě to bylo tak, že ten klub prostě mě chtěl číslo jedna, na tu pozici jsme rozhodnutý trenér všichni, takže proto, proto jsem šel. Ale musel to být zase přece jenom trošku nezvyk. Na Spartě lidi chodí, na Slávy se chodí hlavně v poslední době, na Baník taky. No ale jinak liga, tři, čtyři tisíce lidí a pak bum a hrajete třeba na Bešiktašu. To byl velký skok, já hned druhý zápas jsme hráli na Feneru, takže to byla veliká škola a já teda musím bohužel říct, že zrovna na naše zápasy je to se má bídný, takže to mi trošku chybí. Ale ty venkovní zápasy, to je, tam skáčete ze 40-50 tisíců návštěvnosti, takže kolikrát opravdu já jsem třeba děti ještě na ty velké zápasy nebral, protože se bojím, že by je z toho bolela hlava. Takže když to hodně přeženu, je to fakt ukot. No, ty diváci jsou kolikrát z našeho středoevropského pohledu úplně šílení. Mm, někdy to tak je, ale zase musím zaklepat za ty čtyři roky, co tam jsem, jsem nebyl svědkem žádného velkého extrému. To si samozřejmě, ať jsme Istanbulské celek a všechny ty zápasy v Istanbulu jsou brané jako derby, tak samozřejmě není to derby jako Bešik, Galatasaray. Já Vlastně, pašal, když bychom to přirovnali k českým poměrům, tak je to něco jako třeba Dukle nebo Viktorka Žižkov z toho pražského pohledu? Já bych to přirovnal k takový Dukle, ale zase těma poměrama, jak to funguje, tak bych to přirovnal k Liberci, protože je tam ta koncepce podobná, je to takový rodinný klub a a my ty fanoušky máme, máme tu základnu, ale bohužel je to tam trošku komplikovanější. Co se týče vstupu na stadiony, tam jsou takové registrační karty a Kasim Paša historicky je taková chudá oblast hodně a ty, ty, lidi na to moc nemají peníze. A dřív to klub podporoval ty fanoušky, aby chodili, platili a teď, teď, to, teď to majitel vzdal, protože právě tam byl jednou takový průšvih, kdy se fanoušci poprali a on na té době řekl, že fanoušci ne. Ale asi bych to přirovnal k té Dukle. Jsme takový, takový malý istambulský klub, moc, moc nejsme pod drobnohledem a, a, snažím se hrát hezký fotbal. Turecko. Možná, že spousta lidí má různé představy, nebo spíš určitě různé představy o Turecku, podle toho, jak sleduje zpravodajství a mm, v současné době je, řekl bych, situace velmi turbulentní v Turecku. Tam uh, uh, taky člověk pomalu neví, ani hodiny. Mm. Uh, taky vlastně jednou nohou ve válce, jednou nohou uh, v Evropě. Uh, projevuje se to nějak na tom běžném životě? V Istanbulu vůbec. Uh, Jediná, kde se to projevuje, samozřejmě ekonomicky, což vnímám, protože tak asi jako všude je veliký rozdíl mezi výplatama hráčů a výplatama realizičních týmů a toho pomocného personálu. A ta ekonomická situace se tam od té doby, co jsem přišel, hodně zhoršila. Takže my se snažíme těm klukům, co se o nás denně starají, připravují u nás, aby jsme byli schopni podávat ty výkony, tak se oni, tak se jim snažíme trošku finančně pomáhat, protože s těma jejich výplatama, samozřejmě, když se na ně uvalí nějaká sankce, tak, tak tam mají problémy samozřejmě víc. Takže z tohohle pohledu to já vnímám nejvíc, ale jinak, co se týče běžného života, vůbec. My žijeme v takové bublině, takže ten Istanbul je, bych řekl, úplně jako odříznutý od toho od celkového dění tureckého. Na druhou stranu, Istanbul má co nabídnout turistovi nebo někomu, kdo je tam na kratší pobyt. Byl jsem tam několikrát a musím říct, že jako město je to určitě zajímavá destinace. Ja, jak říkáte, je tam spousty památek, jsou tam hezký místa u moře, co se týče gastronomie, lidi si představí jenom kebab, ale tak to samozřejmě není, takže mě třeba hrozně sedí turecká kuchyně, takže rádi vždycky vyrážíme zkoušet něco nového a, a, je to metropole, je to, je to strašně velké město, samozřejmě přelidněné, takže občas do toho centra to chce trpělivost, protože ta, ty zácpy jsou ohromné. Ale co se týče toho kulturního vyžití, tak tam člověk najde úplně všechno. Říkal jste gastronomie turecká, že vám jde po dvousi. Tak co byste si dal tak jakože nejoblíbenějšího? Tak já miluju, celkově miluju turecké polívky, ty jsou skvělé a hlavně turecké snídaně, protože to určitě všem doporučuji zkusit nějakou dobrou tureckou snídaně, kdy vám vlastně uh, na stůl, který má možná metr na metr, přinesou jídlo, který by zabral možná pět metrů čtverečních, takže tam je od vajíček přes maso, úplně všechno zelenina, takže těžký, protože opravdu, já nejsem rybí typ, ale i ty ryby tam v tom Turecku jsou skvělý, takže opravdu těžký jako něco doporučit jednu věc. Ale před zápasem asi ne, ne? No, před zápasem je to samozřejmě dietnější, ale občas se s my, Evropani smějeme, co jsou kluci schopní sníst před zápasem, že občas ani oni to neřeší moc, no, že tam narvou steak a, a jdou na zápas. no. Jak je to, když se vydáte pěšky do ulic, tak spousta kluků, kteří hráli nebo hrají na jihu Evropy nebo i v Turecku, říkají, nemůžeš, protože v tu chvilku tě začnou poznávat, máš problém. Já jsem tohle naštěstí ušetřený, protože za do toho centra úplného my se vydáváme málo, když, vždy, když přijde návštěva, protože my žijeme trošku na předměstí, ale s Michalem Karlecem, který tam v tu, v tu, dobu se mnou působil, byl v Feneru, tak ten, ten to zná, ten nemohl nikam, ten nemohl do, na kafe, na golf. Po každém odpalu přišlo pět lidí a šlo se s ním vyfotit, protože samozřejmě Fenerbahce to je, to je náboženství, to není jenom fotbal. Takže tyhle kluci v těch top týmech to tak mají, ale my to tak naštěstí nemáme úplně. Vy máte kliku, že jste s rodinou a tudíž vlastně se v té bublině dá docela dobře vyžít. Ale vzpomenu si třeba na Františka Rajtorala. Člověk, když je takhle daleko od domova sám a ještě ke všemu má třeba i psychické problémy a nemá nikoho, na koho by se obrátil, tak to může skončit potom velmi, velmi špatně, jak jsme viděli. Já s... Se samozřejmě do tohle těžké, se samozřejmě vžít, ale z vlastní zkušenosti vím, že když mi rodina odjede, když jsou nějaké povinnosti v Čechách a mají tady něco zařizování a jsem tam třeba týden sám, tak úplně nevím, co se sebou. Takže jsem rád za to, že jsem tu rodinu měl, když jsem do té ciziny šel ještě do takhle specifického prostředí, což Turecko bez, bez je. A, a asi Těm klukům, kteří jsou sami, tak bych to moc nedoporučoval, asi, asi z tohohle pohledu to opravdu není jednoduchý tam být. asi fakt rozdíl Londýn a Istanbul, potažme ještě třeba jiné e, turecké kluby. A ještě ten Istanbul, opravdu to už, už je to blíž, blíž té Evropě prostě, ale opravdu Istanbul, Gaziantep a jsou tam města, kde ty týmy dávají třeba těm klukům tři dny v týdnu volno, protože v tom městě není co, takže opravdu za ty čtyři roky, co jsem tam byl, pár kluků mi psalo, psalo mi, hele, mám tenhle tým, jak to vypadá, já jsem, nepamatuju si, že bych někomu doporučil, říkal, hele, běž, protože těch klubů v Turecku, který bych dneska doporučil, moc není, no. Není, na ten život je to tam hrozně složitý. Já jsem koukal, že poslední zápas vašeho klubu proběhl na Feneru, uh -huh. porážka 2-3, a musela to být docela divočina. Dva krásné inkasovaly z penalti, dvě červené Věčervené. karty. Ona to tak je vždycky, no. Samozřejmě s těma týmama člověk pak samozřejmě i na trošku cítí nějakou křivdu, ale s těma týmama je to vždycky složitý a divočina to byla krásná, turecká vyložená, se to porvalo a, a, my můžeme jenom smutnit, že jsme neurvali víc, protože tři dva si myslím, že je hodně krutej výsledek z tohle zápasu. Navíc vám by se každý podhodil, takže je to 13. flek? Hmm, třináctá pozice. Ona zase, ta turecká liga ale je to hodně vyrovnaná ale, ale oproti loňskému podzimu, kdy jsme vlastně byli druhý, třetí, tak, tak ten začátek se moc nepovedl a doplácíme hlavně na to, že jsme za prvý nedisciplinovaní a za druhý se nám letos teda nevyhýbají zranění. To nemluvím jenom o sobě, ale těch kluků je víc. No. Blíží se mistrovství Evropy a když o něm uvažujeme, tak já jako novinář se toho trošku děsím. Po celé Evropě cestování, naprosto nesmyslný rozhodnutí Michela Platinyho. Jak na to koukají hráči? Já si myslím, že dost podobně, protože ono je vlastně dost složitý, jak to říkáte, jak pro vás, pro novináře, tak pro ten tým vlastně naplánovat nějakou přípravu organizačně. Je to velice složitý, co se týče cestování, vytvořit někde nějaký zázemí a vlastně hned se zase hlasně přesouvat. Já si tak představu pro fanoušky taky naprosto ideální třeba v Baku, že by se hrál zápas Finsko-Portugalsko. No, je to strašný, je to strašný, jak říkáte, takže já doufám, že až, až, až se tam postoupí, že se postoupí, takže chytneme aspoň nějaký zajímavý destinace. Na co má člověk čas, když je v zahraničním angažmá, speciálně v Istanbulu, a má po tréninku, anebo má den volna, No, den volna je málo na Turecko. Vždycky den a půl, dva je hezký a člověk může vyrazit někam po Turecku se podívat, protože těch destinací je mraky, ale když vemu ten běžný život, tak u mě rodina, protože máme dvě malé děti, které už chodí do školky, takže logisticky to není úplně jednoduchý. Pak mě napadá samozřejmě sportovní koníčky, v Istanbulu krásný golfový hřiště. Ale tam jsem vlastně třikrát za celou dobu. Všichni mi říkali, že si zlepším handicap, když jdu do Turecka, protože to je golfová země. No a já jsem se dostal třikrát, takže ono toho času moc není. Navíc my trávíme hodně času na bázi. A to je ten ruský systém báze, že tři dny se třeba zavřený? A... Přesně tak, přesně tak. Současný trenér hodně dbá na té přípravy, takže chce mít pod kontrolou jak ranní, raní stravování, většinou i potréninkový, takže pokud je to ráno, tak je to, dejme tomu, v 10 se sejdeme a končíme třeba ve 4. Pokud je to odpolední program, tak se sejdeme třeba v jednu a končíme v 9.30 večer. A jsme tam prostě 4-5 za hodin zavření a je to na vás. Buď jdete si, máme tam hernu, máme tam posilovnu, máme tam basketbalovou halu, můžete to trávit, jak chcete, ale ty dva dny do zápasu už jsme tam zavřený pořád. No. Ještě jedna věc je určitě velmi rozdílná. A pamatujete to, to určitě jako hráč tady z České ligy? Po zápase, po tréninku, před zápasem přišlo pár novinářů, čtyři píšící, dva televizní štáby, dvě rádia a to bylo tak všechno. Ale kolikrát jsme slyšeli od hráčů a od trenérů a funkcionářů, ten tlak mediálně neuvěřitelný, je to prostě se nedá vydržet. No a pak přijdete do Turecka. To je samozřejmě nesrovnatelný a já zpětně ještě, když jsem vš ke všem těm hráčům měl hrozný respekt, tak zpětně těm klukům, co prošli těma istambulskýma týmama velkýma, mám hrozný respekt. To není jenom ten mediální tlak, ale ty fanoušci, který navíc v těchto těch velkoklubech mají ještě veliký rozhodovací právo. Tam vám stačí jeden, dva zápasy a, a jste mrtvej. A na ty kluky tam dneska všichni vzpomínají jako na, na bohy, ať už je to Milan Baroš nebo Tomáš Ujfaluši, Tomáš Sivok, to jsou všechno legendy a opravdu klubou dolů před nimi, jak to všechno ustály. No ale člověk taky se musí konfrontovat s tím, že uděláte chybu v zápase a pak to tři dny člověk dostává v televizi, v novinách, v rádiu. Ono zase z druhé strany je to lepší v tom, že když jste v cizině a ne, nechcete to vyloženě vnímat, ne, nevyhledáváte to, tak je to docela dobrý, docela jednoduchý pominut. Samozřejmě v Čechách se tomu neubráníte, protože i kde jaký kamarád vám to řekne, takže ono přece jenom pro mě v Turecku vynechat média je o hodně jednodušší než v Čechách. A co turečtina? Rozumím, ale trošku se stydím za to, jak mluvím. Přece jenom už tam budu čtyři roky. Teď teda jsme si řekli s manželkou, že to zranění bude aspoň prospěšný v tom, že si mám nějaký intenzivní kurz, protože do, do teďka jsem byl samouk. Tím, že tam máme překladatele 24 hodin denně na telefonu nebo přítomného, tak nás ani nech, netlačí to se učit vyloženě, ale, ale chci, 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 určitě, chci odejít s čistým svědomím, že jsem tam nebyl za nějakýho ňoumu a, a chci se pořádně rozmluvit, protože zatím je to takový lámaný a, a, to bych určitě chtěl ještě, ještě vyladit. Tak já vám popřeju, ať se naučíte turecky co nejlépe, ale hlavně přeju co nejrychlejší uzdravení, návrat do pracovního procesu a hodně úspěchů na euru. Děkuji moc. To byl David Pavelka. Tohle je konec dnešního ušáku. Jestli vás zajímá, kdo se do mého oblíbeného křesla posadí příště, no tak sledujte tento kanál. Tuhle cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se podívejte na Facebook, eventuálně na Twitter a také můžete sledovat televizi seznam. Tam se taky můžeme potkávat. A to už je opravdu všechno. Tak se mějte fajn.